Akce v skutku mimořádná čekala v Benešově nad Ploučnicí nejen Benešováky, ale i spoustu přespolních ve čtvrtek 7. prosince. Zdejší Centrum dětí a mládeže s mateřským centrem Medvídek a státním zámkem připravili na tento den akci s názvem Mikulášská nadílka s krampusáky. O tom, že to bude akce velká, svědčilo zcela zaplněné náměstí již téměř hodinu před plánovaným začátkem. Služby města, které zajišťovaly technickou stránku akce, zde nainstalovaly z kovového hrazení koridory, kterými měli krampusáci procházet. Za hrazením se nedočkavě tlačily stovky lidí. Další stovky jich pak byly v horní části náměstí, odkud se čekal příchod těchto specifických rakouských čertů. Náměstí bylo zcela neprůjezdné. Původně tudy měly projet dva linkové autobusy, nakonec však bylo operativně rozhodnuto jinak. V pohotovosti na místě byla státní i městská policie a nechyběli ani zdravotníci. Podvečer zahájil na pódiu Frank Drahoňovský ze skupiny U-Style. Následovalo úvodní čertovské taneční vystoupení dětí z CDM. Obávaní krampusáci vyšli na scénu krátce po 17. hodině. Za doprovodu tvrdé hudby pyrotechnických efektů se vydali od budovy úřadu směrem na dolní část náměstí. Provázel je křik, spousta kouře, oheň a zápach síry. Nespěchali, jejich nástup byl famózní. Masky byly dokonalé, prostě show, jak se patří. Fotilo se, natáčelo. Atmosféra byla strhující. Davy lidí za zátarasy, každý chtěl vidět, mezi nimi samozřejmě děti. Děti všech věkových kategorií, od těch nejmenších, řekněme tříletých, až po ty náctileté. Názory lidí na to, zdali děti strašit či nikoliv, se různí, a to jak laiků, tak odborníků. Takže s čertama se asi všichni setkáváme už od malá, je součástí rodinných tradic a mikulášských besídek, ale proto, zda si z toho odneseme příjemný zážitek nějakého roztomilého čerta s mikulášskou nadílkou, nebo to pro nás bude trauma na celý život, je důležitý kontext, je důležitý účel a vlastně všechny další okolnosti, které doprovázejí to setkání s tím čertem. Myslím si, že to je důležité pro malé děti obzvlášť, protože jejich fantazie je obrovská. Oni neznají rozměr jako, u nich je všechno reální a opravdový. Takže ať už to bude šílený a děsivý rakouský čert, nebo to bude roztomilý čert z pohádky, tak pro mě to bude opravdová bytost. A je teda za mě velmi rozhodující a stálo by za zvážení pro všechny rodiče, paní učitelky a vychovatele, zda postavu čerta budou využívat jako vychovatele a výchovnou pomůcku a budou tak děti vychovávat strachem z toho, že jestliže nebudou plnit dostatečně úkoly, jestli nebudou dostatečně poslušné a hodné, tak si je čert odnese. A nebo jestli budou už používat daleko za mě efektivnější a pozitivnější metody výchovy. Krampus show trvala na Benešovském náměstí téměř hodinu. Dalo by se říct, že všichni, kdo přišli, měli dostatečnou možnost tyto bytosti z podsvětí vidět a užít si je. Ti, co byli blíž, pak i nafotit a sáhnout si na ně. Po skončení show následovala slíbená nadílka. Mikuláš a anděl na pódiu rozdávali dětem připravené balíčky. To chvíli potrvalo. Radost dětí byla veliká. Organizátoři nezapomněli ani na menší děti, jejichž rodiče Krampus show zrovna neholdují. Pro ty připravili pekelné sklepení v prostorách dolního zámku. Tady se také strašilo, ale vesměs tu byli hodní čerti a také Mikuláš s andělem. Na nádvoří horního zámku byly umístěny tradiční vánoční trhy. Tady bylo oproti zaplněnému náměstí mnohem klidněji a vládla tu příjemná vánoční atmosféra. Nakoupit se tu dalo spoustu drobností, vánočních dekorací nebo si jen tak dát něco dobrého na zub.
Večer pak dozníval v duchu předvánoční atmosféry, kdy na náměstí s řadou stánků k poslechu zahrála skupina U-Style. O tom, že se tato akce v Benešově nad Ploučnicí po všech stránkách vydařila, není žádných pochybností.